Oba celky se výbornými výkony probojovaly až do finále. Lépe začalo Ústí nad Labem. Nejprve brankář Opavy musel zlikvidovat tento nájezd. První branka rozhodujícího duelu padla ve 13. minutě, když míček putoval po ose Baránek, Soukup a Dvořáček. Určitě si myslím, že to bylo o tom jenom využít ty standardní situace. My jsme využili tři, Opava jednu a toto rozhodlo pro mě to finále. Ústí lépe kombinovalo i po změně stran. Nabídnutou přesilovou hru využili Severočeši s přehledem a bylo to 2-0. Opava si šance téměř nevytvořila a naopak doplatila na oslabení. Ústecký Prášek zvyšoval ve 22. minutě skóre na 3-0. Opavě se podařilo snížit stav 5 minut před koncem zápasu. Dvojnásobnou přesilovku využil Málek Patrik. Z vítězství se v českém poháru hokejbalu radovalo Ústí nad Labem, když porazilo Opavu 3-1. Po takový době něco vyhrát je to úplně fantastický. Co rozhodlo finále? Já myslím, že naše zkušenost s takovýma zápasama. Ústí nad Labem si odvezlo trofej pro vítěze.